Mně už stačilo, jste říkala, že to nemá chybu. Na 7. listopadu ve Voladech, kde všude hrajete v téhle adventní předvánoční době? Teda, jestli vám můžu říct, tak zítra budeme hrát na Borku, taky z balkonu Rednice. Pod náma bude vánoční trh, budou tam mazat chleby se sádlem a cibulí. Pak budeme hrát na Radničním nádvoří v Budějovicích. Pak budeme hrát na Pěristickém náměstí, tam je ta ulička trhová a tak dále. To je to hodně. Já jsem se na to už zeptal asi v minulých letech, teď si nespomínám, odkud jste a pod kým hrajete? No tak to už je takový 30 let. Ředitel zámku nebo zámečku loveckého na Hluboké, pan Kasal, pan inženýr Kasal, tak ten to dal tak nějak dohromady. No a tak jsme si koupili ty lovecký šaty nějaký, pak nás AFARS obdaroval, táborský AFARS novýma šatama,
No a od té doby hrajeme tak, hrali jsme taky na konopišti, 20 let jsme hráli na konopišti, celý prázdniny vždycky, všechny víkendy. No a po těch zámcích taky jsme hráli v Rakousku, třeba v Grafeneku, na hradě Grafenek a různě prostě, nemůžu říct, těch akcí je hodně a přes rok je jich taky opravdu hodně, protože teď jsme skončili s hubertskými jízdama, skončili jsme s těma honama na lišku a co to skončilo, tak teď začal advent, takže můžu říct, že se nezastavím po celý rok. To jsem se chtěl právě zeptat, jestli hrajete myslivcům, tak jste právě odpověděl. My myslivcům hrajeme, samozřejmě. Hrajeme taky jako klasické koncerty v renesanční, třeba na Bechyni jsme jeden rok hráli asi 50 koncertů pro Francouze. Takže můžu říct, že se nezastavím. Klasika, kde vás uvidím v Prachaticích? No v Prachaticích tam jsme hráli tu Zlatou stezku, ne? Pak jsme tam hráli, co ještě to tam bylo? Ještě tam byly nějaký, tam byla paní Vandíčková, pokud já si pamatuju, tak ta nás vždycky na tyhle ty akce dala. Ve Vimperku jsme hráli otvírání rekonstrukce horní části zámku. A tak na tuto stranu jezdíme dost často. Jak jste řekl, hrajete 30 let. Kdo vás přivedl, jednotlivě se tam, kdo vás přivedl k muzice? No tak tady bratři Sládkové, tak maminka zpívala v divadle, tak to asi. No mě strejček, ten mi věnoval trumpetu, nejdřív ji chtěl zahrát sám, jemu to nešlo, takže abych to není zkusil já. No a my jsme chodili do hudebky, tady s Alešem se známe od nějakých 12 let věku z hudebky, no a pak jsme hráli spolu v Dechovce, Daneš hrál v divadle, 40 let. V Budějovickým, Aleš hrál nějakou dobu i v Národním, pak byl v opeře v Liberci, no a já jsem byl vojenský muziky v Hradci Královým, no a tak s malou přestávkou jsme se dali zase zpátky dohromady, vrátili jsme se, znali jsme se jako kluci, mladí z hudebky a
a nakonec jsme se zase dali zpátky dohromady. Je to asi logické. Co vám hudba a muzika dala obecně? Tak já si myslím hlavně je to takový zpetření života. Není ten život takovej ztrácen do domu a zase do práce. Takže zvlášť tady kolega z Jihočeského divadla, ten toho měl hodně. Hráli jsme na Konopišti, odsaď chvátal na otáčku na Krumlov, odsaď večer na vystoupení. Takže to byly takový kolikrát nervy, když si po cestě něco dělo a na otáčku by přijel včas. No a nazvali jsme se Zámecký trio. No, tak takový nápad jsme měli, že by to byl dobrý nápad. Měli jsme se nějak stylizovat do nějakého jiného žánru nebo tak. No a já můžu říct, že zatím to drží. Tady ve Volarech, tady jsme nejméně takových, já nevím, 15 let minimálně, ještě za starostu před Martinou Pospíšilovou, tady ještě byl pan starosta, který nás tady zjednal poprvně a my jsme tady spokojeni a se nám tady líbí. Pod náma vždycky se točil Punč, teď sice máme k němu trošku dál. Ale dáte si. Ale už jsme si dali, ještě nejsme začali. Takže Zámecké trio dnes na ochozu Volarské radnice. Děkuju moc. A my děkujeme za pozvání.